Zdravím všechny hokejové fanoušky a příznivce Šance ligy a vítám všechny naše posluchače u nové epizody podcastu První liga, taky liga. Dneska bych ještě znovu rád připomněl nějaké nabídky firmy eSports, která provozuje klubové weby a redakce téměř všech prvoligových týmů a nejenom těch. Prostě o věschání nové statistiky, takže pokud chcete dostat zdarma akreditace na všechny domácí zápasy eStřábů a s tabletem na stadionu zaznamenávat živě čísla, se kterými pracuje web Hokej.cz a následně i samotné kluby a hráči, a něco si za to vydělat a taky získat možnost spolupracovat na dalších projektech firmy eSports a třeba se i dostat na mistrovství světa jako statistik, máte jedinečnou možnost. Pokud vám třeba něco říká jméno Ondřej Kuchař, tedy jeden z předních novinářů deníku Sport, tak ten ne zas tak dávno začínal v Třinci právě jako statistik, dostal se tím i na mistrovství světa a tam slovo dalo slovo, začal psát a teď je na jedné z předních pozic největšího sportovního média u nás. Takže pokud vás tahle nabídka na statistika do Prostějova zajímá, ozvěte se na mail david.simon@esports.cz. No a když zůstaneme v Prostějově, tam hledají ještě taky onlineistu, který by pravidelně chodil psát onliney, zejména z fotbalových zápasů Fortuna Národní ligy, které hraje doma první SK Prostějov, a v případě potřeby ale i na hokejové zápasy Šance ligy a případně i na další online přenosy z různých sportů a z různých soutěží. Takže pokud rádi na fotbal i hokej koukáte, ale chtěli byste o něm i psát, je tahle nabídka právě pro vás a ozvěte se na web info@onliney.com. No a pokud chcete podpořit náš podcast, můžete tak učinit tak, že si na internetovém obchodu marken.cz zakoupíte kšiltovku s naším logem a třeba si tam rovnou vyberete i něco jiného, například parádní sportovní publikace všeho druhu. Novinky. Už po pár kolech se začínají natahovat první vítězné série, ale i krize, na které některé týmy reagují přestupy, tryouty či hostováním už takhle brzy. Třeba Litoměřice, které jsou teda v neskutečném laufu, i tak poslali nejzkušenějšího útočníka Jaroslava Kracíka do Karlových Varů zpátky do extraligy, ale obratem získali z Varů Patrika Miškáře, tedy nejlepšího střelce stadionu v loňské sezóně a druhého nejproduktivnějšího hráče celé ligy. Toho energie uvolnila kvůli neuspokojivým výkonům dle trenéra Martina Pešouta, ale on moc šancí teda nedostal, protože se dostal do sestavy pouze na 3 zápasy a ani v nich mu trenéři moc ice time nedali, takže zřejmě je to i nějakým třeba přístupem na trénincích, nevím. Loni byl Miškář neuvěřitelně dominantní a suverénní v Šance lize, ale o patro výš se ne a ne prosadit, a to ani v minulých letech v Hradci, kde dlouho působil. Takže druhá nejvyšší soutěž vypadá jako jeho liga, kde by mohl válet. No a Patriku, víš, co se říká? První liga je taky liga. Havířov pořád nemá o skladbě kádru jasno, není se co divit, po tom naprosto tristním úvodu sezony. A tak AZ přivedl zatím na měsíční zkoušku Šimona Kratochvíla, dvojče Matouše, který válí letos v Přerově. Šimon ještě angažmá letos neměl, loni se mu moc nevyvedla štace v Třebíči, řekl bych, že vůbec. Moc ho tam neodehrál, taky měl nějaká zranění, no a AZ věří, že ho ve svých řadách probudí k výkonům z minulých let. Slávy trápí Marotka v obraně a tak se jí podařilo získat norského obránce z Kladna Hakona Nilsena, který mezi rytíři na Kladně tolik prostoru nedostává. No a když už jsme u cizinců, velmi zajímavé jméno přivedl do svých řad Vsetín, který taky potřeboval zkvalitnit obranu, a za Valachinově bude hrát zkušený 37letý Aleksandrs Jerofejev z Lotyšska. Ten byl na 7 mistrovstvích světa, 2 roky hrál v minulosti na Spartě a 7 sezon strávil v KHL v dresu Dynama Rigi, Nižněkamsku a Novokuzněcku. V roce 2012 vyhrál se Slovanem slovenskou ligu a loni tu lotyšskou v dresu Olympu Riga. No a navíc jakoby z oka vypadl Michalu Trávničkovi, hnedka to poukázal kondiční trenér Vsetína Tomáš Frolo, který byl také jedním z našich hostů. No a těmi cizinci se to Šance lize začíná hodně hemžit. No a v Kolíně skončil Dominik Sklenář, kterého trenéři Kozlů využili jenom v jednom zápase a dávali přednost jiným hráčům. No a tak ho Mountfield, kterému Dominik patří, poslal na hostování do Třebíče. No a já věřím, že se tam probere a ukáže, co umí, protože v něm ten střelecký instinkt je. Líbí se mi jeho přímočarost. Podobně třeba hraje Richard Jarušek v extralize, kdy je silnej, velký, dokáže to rozrážet, ale dokáže i dávat góly.
No a navíc vezme puk a prostě nejkratší cestou s ním jede na bránu, tak bych si představoval, že by mohl hrát Dominik a tak to podle mě ukazoval třeba loni v Ústí, kde se mu na konci sezóny docela dařilo. A navíc v Třebíči se potká se svým velkým kamarádem Vojtou Strondalou, takže by mu to po všech směrech mohlo svědčit, i když podle trenéra Kamila Pokorného muší v Třebíči spíš defenzivní roli, což se dá pochopit, protože směrem dopředu jsou hráci v parádní formě a síle zatím, tak uvidíme, jestli tahle ta role a pozice bude Dominikovi svědčit. Vsetín přišel na 3 zápasy o Miroslava Indráka, který má zastavenou činnost až do 8. října, za sekeru do ruky Františka Hrdinky, po které má přerovský bek ruku v sádře, zlomený jeden prst a u druhého úplně oddělený článek, hodně nepříjemný zranění pro hokejistu. No a navíc Valaši mají na Maroce i Roba, Zemana a v obraně Buchtu a Říhu. No a i proto musel v sobotu v Litoměřicích zaskakovat v útoku třeba Šimon Janáček. No a když už jsme u zápasu uplynulého týdne, můžeme si krátce 6. a 7. kolo shrnout. Největší středeční přestřelka se odehrála v Porubě, kde domácí RT Torax vedl 4-1 v půlce zápasu, pak ještě 5-3, ale 11 sekund před koncem nakonec dokázal v powerplay srovnat Matěj Svoboda a i když prodloužení pro Porubu rozhodl Jeniš, byla to další zbytečná a nečekaná ztráta pro favorita soutěže a Poruba teda zatím na mě nepůsobí úplně dojmem, že by chtěla a byla schopná letos postoupit do baráže. A řádila zase první formace Zubrů, Tomáš Doležal i Roman Pšurný pozbírali po 3 bodech, stejně jako třeba ranář Michal Houdek na straně Poruby. No a třeba první gól Doležala po parádní kombinaci všech 3 hráčů první formace Hanáků, to byla radost pohledět. No a pak přihrávka Dluhoše na 2. Doležalův gól, ta byla ukázková, takže Dolík dostal pěkný 2 dárečky ke svým 31. narozeninám, které ten den slavil. No a Porubě pomohli k té konečné výhře 6-5 v prodloužení i 2 góly v oslabení od Marka Špačka a Petra Sloukala. Zastřílela si i Slavia na ledě Kadaně, kde vyhrála 6-1. Další body tam pozbíral i Tomáš Knotek, o kterém se spekuluje, že by mohl posílit Zlín, který je teda hodně dole v extraligové tabulce a v hodně velké krizi už dokonce odvolal trenéra, tak uvidíme, co je na tom pravdy. Formu na extraligu Tomáš Knotek opravdu má, no a Berani přilákali i Lukáše Žejdla ze Slávie, ale tomu se na Moravu údajně moc nechtělo. Prostějov uspěl na ledě Benátek a i ve 3. venkovním zápase zůstal 100%. 3 body pozbíral Tomáš Jáchym a ukazuje se, že on by mohl být dominantním centrem celé ligy, protože je skvělý na buly. Příkladně se vrací i dozadu a v útočném pásmu umí vymyslet perfektní pas přímo na hůl, hodně rotuje po celém pásmu a když je potřeba, umí fakt i parádně vypálit, protože jeho věšák golfem přímo do vinglu v Benátkách byl parádní, to je fakt skvělá posila pro Jestřáby. No ale v tom zápase šlo i o něco úplně jiného a hlavně o zdraví, protože jeden z prostějovských hráčů přizvedl nahození Vojtěcha Jiruše přímo do obličeje Petru Krejčímu. Ten se okamžitě skácel na led, stříkala z něj krev všude na všechny strany a na chvíli dokonce padl do bezvědomí, to vypadalo. Strašně dlouho trvalo, než byl pořádně ošetřen, dokonce se k němu po pokynu od hlasatele seběhly 2 ženy, údajně zdravotnice, přímo z hlediště, z tribuny. To mi přijde jako úplně naprosto neuvěřitelná věc v profesionálním zápase. V Benátkách nebyla sanitka kvůli výjimce, protože údajně dle vyjádření Bartoloměje Salanského, generálního manažera Benátek, mají na stadionu úplně stejně vybavenou ošetřovnu, jako je sanitka, a že je teda sanitka zbytečná. I proto dostali tu výjimku, já teda nevím, ale já jsem měl pocit, že rozdíl mezi sanitkou a ošetřovnou je ten, že sanitka má 4 kola a je pojízdná a v případě potřeby se do ní může naložit hráč dozadu a okamžitě ho odvést do nejbližší nemocnice. Proč by tam teda jako jinak ta sanitka byla jenom kvůli tomu vybavení, to by si přece tu ošetřovnu takhle vybavil každej. To mě úplně mozek nebere, musím se podívat někde do nějakých stanov nebo řádů a pravidel, za kterých můžou být konány zápasy v profesionálních soutěžích. Podle Salanského je v té sanitce vždycky jenom řidič, žádný záchranář a žádný pořádný zdravotník a že se stejně prej vždycky čeká na rychlou záchranku, která je tedy přivolaná až ve chvíli, kdy se něco stane. Absolutně teda nerozumím tomu, proč ty sanitky na zimácích jsou, když stejně nikam v případě potřeby nejezdí, zdá se mi to jako blbost. No, nejdůležitější ale je, že Petr Krejčí relativně v pořádku, stálo ho to teda pár zubů, asi dost stehu a je chudák celý opuchlej, ale měl by být snad v pohodě.
No a když jsme u kontroverzí, tak Petr Klíma se za Kadaň odvolá proti rozhodnutí disciplinárky ohledně pokuty 50 tisíc, kterou mají trhači zaplatit za nedostavení se k zápasu prvního kola na Vsetíně. Odůvodnil to tak, že měl k dispozici jenom 10 zdravých hráčů a že nechtěl, aby zbytek, který měl chřipkové příznaky a mohl ostatní případně nakazit covidem, pokud by se u nich tedy prokázal. No a Vsetín prý podle něj ovšem věděl, Klíma je o tom informoval, i tak ale trval Vsetín na tom, aby Kadaň přijela i třeba v 10 lidech, zkrátka s tím, co má. No uvidíme, jakou to ještě bude mít do hru. Mně se to odůvodnění Kadaně zdá docela logický a nedivím se, že se jim to pade nechce platit. Oni už tak musí být v dost velkých finančních trablích, do Kadaně se asi dobrovolně žádný sponzoři extra nehrnou, když je ten tým poslední 3 roky úplně zoufale poslední. No a další komplikací pro Prostějov je zranění Adama Havlíka, který má ruku v sádře, no a rázem Hanákům chybějí 3 beci ze 7 a rozhodně by se teda měli poohlížet po posilách, protože v sobotu proti Kolínu museli hrát vzadu 2 útočníci, Motloch a Babka. I tak sice Jestřáby vyhráli, ale dost dlouho měli na mále a tahle situace není dlouhodobě podle mě udržitelná, aby hrál jenom se 4 čistokrevnýma obráncema. No a v tom zápase pomohl Jestřábům až bleskový obrat ve 3. třetině během 0.5 minuty. Kolín tak prohrál další zápas venku, kde ještě ani jednou nebodoval letos. No a aby jsme dokončili to středeční kolo, Litoměřice vyhráli na Dukle, ukázali, že proti Jihlavě se jim nebývale daří, což platilo už loni v playoff. 2 fíčky tam zase pověsil Riku Sihvonen a už je nejlepším střelcem ligy se 7 góly. No a první zápas za Liťák po přestupu právě proti domovské a mateřské Dukle si zahrál Tomáš Chlubna, který nejprve parádně asistencí našel Pajera, který otevřel skóre v 9. minutě a pak ještě krásně poslal Berku do úniku a měl velkou zásluhu na výhře 5-3 proti svému mateřskému týmu. No a většina gólů padla fakt z perfektních, přesných střel do vinglů nebo do horní poloviny nechytatelný rány. Vsetínci v repríze loňského vyhroceného čtvrtfinále poradil s Vrchlabím 4-2, 2 góly z početních výhod a 1 trestným střílením Davida Březiny. Kolín ztratil nadějně rozjetý zápas doma se Sokolovem, který došel za stavu 2-2 až do prodloužení. Jež rozhodl Jan Pol, který má v minulosti i kolínské kořeny. Krištof Ouřada započal obrat Ústí ve Frýdku, když ve 3. třetině vyrovnal na 3-3 a obodu navíc pak rozhodl 2-gólový David Tuma. 2 góly dal na druhé straně i David Klimša, když se třeba po perfektním solu prokličkoval parádně až do zakončení a nemýlil se, ale Frýdek dostal 3 góly z dorážek nebo tečí před brankou a to nesvědčí zrovna o pozorné a důsledné a pevné obraně. A i proto Rysy zatím zůstávají hluboko ve spodních patrech tabulky a hluboko hlavně pod svými možnostmi. No a vedoucí Třebíč opět nezaláhala, poradila si v Šumperku s Draky a vyhrála tam jako první tým v letošní sezóně, ale nebyla to teda lehká práce, Šumperk je opravdu velmi houževnatý a dobře motivovaný tým, nedal Bílým hvězdám nic zadarmo a dominantním hráčem byl Martin Dočekal, posila z Komety, který otevřel skóre a pak připravil perfektním pasem. Když už měl puk za zády, dostal ho na paty, i tak ale nezazmatkoval, dokázal ho ještě zpracovat a vykouzlil nádhernou nahrávku Kuskovi před úplně prázdnou branku. No a v sobotu přibylo pár skvělých individuálních výkonů a sázet teda na šance ligu bych nechtěl. Ještě že pro vás mě tady ta sázkovka nesponzoruje, protože ty tikety, co bych já typoval a vy byste je nedej bože ode mě kopírovali, tak by vás zrujnovali a šance by se kvůli tomu napakovala, protože mě by vůbec nic nevyšlo. Třeba Benátky, který do té doby nezískali ani bod, tak i díky hetriku Sebastiana Čedleho vyhráli v Ústí 4-1. V Ústí, který po slaboučký přípravě začalo podávat slušný výkony a to v době, kdy Slovan prohrával, tak se ve 3. třetině stejně nechal od Benátek ještě přestřílet, takže nevídané. Šumperk, který prohrál poslední 2 zápasy, jel štreku do Sokolova, který letos mocně posílil a v Sokolově vyhrál. I když tam přišlo na Baník 2x tolik fanoušků, co normálně, atmosféra teda byla notně lepší. Baník hrál v půlce zápasu přesilovku 5-3 a místo toho, aby za stavu 2-2 strhnul vedení na svoji stranu, tak dostal gól od Vojty Šilhavého v době, kdy hrál Šumperk právě ve 3, slušnou bombou z půlky hřiště nebo ještě spoza modré čáry a Adam Beran v brance byl hodně překvapený tou ranou. No a Lukáš Žalčík pak Baníku ukázal, jak se přesilovka 5-3 využívá, už skóroval v sezóně podruhé v této herní situaci a jemu, když necháte prostor, tak vás to pak často hodně mrzí. No a Draci díky 3 bodům Tomáše Vildumece vyhráli 5-3. A největší joke je to, že Vildumec dal Baníku během jednoho zápasu 2 góly,
tedy víc než za loňských 12 zápasů, které odehrál v sokolovském dresu a skoroval tam jenom jednou. Slavia, která do té doby doma nestratila ani bod, slavila v utkání s Duklou opožděně své 120-leté výročí. Oba kluby nastoupily v parádních retrodrezech, ty byly fakt fantastický. Hlavně teda ty slavistický s obrovskou hvězdou uprostřed, které Slavia rozdávala před zápasem legendám svého klubu. No ale i Dukla se nenechala zahambit a vizuálně ty trikoty oba vypadaly fakt skvěle. No a skvělou přestřelku nabídl i samotný mač, ze kterého si udělal gala představení Filip Seman s bilancí 2+2. Jihlava využila 4 přesilovky a slávisti doplatili na chabou disciplínu a i když sami dvě početní výhody taky využili, jeden gol v této situaci i sami dostali a museli zkousnout hořkou porážku ve výročním zápase 3-7. Takový výsledek opravdu nechá vzpomenout na ty staré časy, kdy takové výsledky byly úplně normální. Havířov prodloužil mizérii a absolutní sterilitu v zakončení a prohrál doma v derby s podobně se trápícím Frýdkem místkem 2-3, ale jako dát ze 44 střel jenom 2 góly frýdeckým golmanům, který mají skoro nejhorší čísla a obraně Frýdku, která je zatím letos tou skoro nejpropustnější, to už je fakt zmar. Obrovský tlak v závěru Havířova, spoustu vyložených šancí, ale zase to stačilo AZ-u jenom na prohru o gol, po třetí za sebou. A po 6 kolech mají Havíři jenom 2 body a zatím jsou na sestupových pozicích, horší už je teďka pouze tragická Kadaň, se kterou si pohodlně poradila doma Třebíč 5-1, takže Trhači jsou jediný bez bodu a Bílé hvězdy zase jako jediný tým bod ještě nestratili. Famózní formu chytili na začátku sezony Litoměřice, které jsou po Třebíči jediným týmem, který bodoval ve všech zápasech a Kališníci zatím prohráli jenom v Šumperku v prodloužení a navíc 6x ze 7 zápasů dali první gól. V sobotu proti Marotkou oslabenému v Setínu zářil Přemek Svoboda, který 2x skóroval a opravdu hýřil aktivitou v tom zápase. Valaši i s docela lepenou sestavou vypálili na Tomáše Krále 46 ran, v závěru měli hodně slušný tlak, ale ujali se nakonec jenom 2 a Litoměřice díky vítěznému gólu Martina Kadlece ovládli duel v poměru 3-2. Ve Vrchlabí dali dohromady moji oblíbenou dvojku Urban Mrňa a hnedka to neslo své ovoce, protože Mrňous, taky host jedné z našich předchozích epizod mimochodem, vyslal už v první třetině do sítě poruby 2 puky a jak 2x naprosto přesně úplně do vinglu, nechytatelně. A ta radost, kterou zachytil Anton Martinec na fotkách potom, ta byla očividná, to byly fakt parádní momentky. Nakonec Vrchlabí doma zvítězil 4-3 a jak už bylo řečeno, poruba zatím nebudí přílišnou hrůzu. No a já se těším, až to u nich v kádru rozvíří Dominik Hrníčko, který utrpěl otřes mozku, ale pomalu by se měl vracet do zápasového režimu, doufejme. No a po 7 kolech tedy vede 100% Třebíč, 3 body před Litoměřicemi a 6 bodů před třetí Slaví. A zbytek polouše hodně vyrovnaný, mezi 5. Prostějovem a 13. Frýdkem je rozdíl pouhých 4 bodů. Komu se daří? No, na první místo dneska nemůžu dát nikoho jiného než Filipa Semana. U toho jsem to fakt už nečekal, musím říct upřímně. Loni v Havířově se svezl s tím neúspěchem celého týmu a i když patřil k nejlepším hráčům, už jsem nečekal, že by po návratu do Jihlavy mohl takhle neskutečně zářit v produktivitě. V tom rozhovoru, který jsme s ním dělali loni, už říkal, že by možná chtěl v Havířově ukončit tu kariéru, ale po té loňské sezóně se mu nedivím, že to ještě chtěl zkusit někde jinde a v Jihlavě to dobře zná. Chytil tam slinu, věří si. Na Slávii zapsal bilanci 2+2, dal gól i ve středu proti Liťáku a celkem už má 5 gólů a 3 asistence a navíc průměrně stráví na ledě něco přes 14 minut, takže parádní efektivita tohoto už veterána a hosta naší epizody číslo 25, pokud jste neslyšeli, doporučuju. Jako dvojku dneska vybírám Tomáše Vildumece, který 2 góly a nahrávkou popravil svůj bývalý Sokolov a líbí se mi fakt jeho přehled ve hře. On se dokáže rozhlédnout, rozdat přihrávku přímo na hůl, skvěle to rozděluje hlavně z rohu nebo spoza branky, to jsou určitě secvičené situace, no a když je potřeba, dokáže i sám vypálit. Celkově už bodoval teď 6x po sobě, od té doby, co dal první gol za Šumperk, tak od té doby vždycky bodoval, ale na druhou stranu celkově v tabulce plus minus je v mínusu, takže by se asi měl víc zaměřit i na hru dozadu, aby se stal tím komplexním útočníkem, kterého by v něm chtěli trenéři Janeček a Majer mít. Ruce i hlavu na to rozhodně má, teď ještě, aby mu správně jezdili nohy i směrem naspátek. No a na trojku dneska výjimečně dám i po třetí útočníka, protože to, jak hraje Venca Krliš, se mi strašně líbí.
Třebíč i po 7 kolech nestratila ani bod, dopředu funguje famózně, no a tak se není co divit, že i po třetí je v naší anketě zástupce horácké Slávě. Krliš dal gól ve středu proti Šumperku v oslabení a ještě měl tak další 3 šance a pár dalších jich připravil. No a spolupráce s jeho bývalým spolubydlícím na Slávě Lukášem Nedvídkem funguje skvěle. Proti Kadani se zaskvěl bilancí 1+2, perfektně třeba připravil další branku v oslabení pro Radima Ferdu, je třetím nejčastěji střílejícím hráčem ligy, takže do šancí se dostává neustále, střílí ze všeho. No a v posledních 3 zápasech je na +6, celkově v tabulce pravdy druhý v celé lize s +10 a nikdy neskončil zápase letos ještě v mínusu a lépe celkově na tom je Jan Vítisk s 11 kladnými body. Komu se nedaří. Dneska bych tady zbytečně někoho neterorizoval, tak vyberu 3 hráče, kteří mají zatím nejvíc střel, ale ještě nedali gól. Nejhůře na tom teda zatím Jirka Fronk, host naší epizody číslo 6, který vypálil na branku soupeře 23 pokusů už, ale ani jeden se ještě nezastavil v síti, ale věřím, že u něj se to protrhne. Nejčastěji střílejícím bekem bez gólu je Adam Havlík z Prostějova. Ten hrál většinu kariéry v útoku, nahané z něj Aleš Totr udělal obránce, ale Havlík je dost často vepředu a když ne, tak aspoň střílí odevšad. Ještě však z 23 ran ani jednou neuspěl a navíc si teď poranil ruku nespecifikovaným způsobem, ono na webu Prostějova se toho nikdy moc nedozvíte. Má ji ale v sádře každopádně dle jeho Instagramu, no a nějakou chvíli si asi nezastřílí. No a třetím do party je nám dobře známý Pepa Hrabal z minulé epizody, který branku soupeře ohrozil už 19krát, ale ani jeden z jeho puků taky nenalezl svůj cíl a Hraboš je zatím po 5 zápasech pouze na bilanci 0+2, to je asi docela za očekáváním. Asi ho budou muset trenéři dát zase do útoku, aby mu to tam začalo padat. Už se to jednou Přerovu osvědčilo a navíc vepředu mají teda Hanáci slušnou maratku, takže proč ne? No, tak to by bylo pro dnešek z úvodních žvástů všechno. Kdo je rovnou přepíná až do této části, tak toho znovu zdravím, vítám vás u poslechu a koukejte to okamžitě vrátit na čas 0:00 a poslouchat. Nebo vás v noci bude strašit náš dnešní host Honza Vítisk, který spoustě hráčů nahání strach a nedá jim spát, nejenom svojí vizáží a vzhledem, ale hlavně svojí tvrdou a nekompromisní hrou. Vlastní fanoušci ho za to milují a ti soupeřovi ho mnohdy až bytostně nesnáší a taky mu to dávají hlasitě najevo. Ale takový je úděl hráče, který rozdává rány na všechny strany, blokuje nejvíc střel ze všech, momentálně v šance lize a taky vládne ve statistice +/-+11 body. V rozhovoru jsme rozebírali, jak se mu líbí v týmu složeném převážně z mladíků v Litoměřicích, co jim musel důrazně vysvětlit jako lídr a kapitán, v čem je pořádně seřval a v čem ho naopak klub překvapil. Zabrousili jsme samozřejmě do tajů jeho tvrdé hry, snažili jsme se přijít na klub umění toho, jak si správně najet a jak proti hráče čistě trefit tak, aby ho to pořádně bolelo, jak a kdy se postavit do střely soupeře, kam to nejvíc bolí a kde má po zápase nejvíc modřin, ale taky třeba co dělal se všema těma pivama, které vyhrál v rámci Radekast Indexu a jak to obecně vůbec má tento ranař s pivem, možná vás to překvapí. No a taky jsme rozebrali, jestli se speciálně stará o svůj vous, jaký jedinečný stroj má doma a jak vzpomíná na poslední českou 20, která vyhrála zlato na mistrovství světa juniorů v roce 2001, až tak dlouho to je. No to všechno a spousta dalšího v rozhovoru s Honzou Vítiskem. Vítám všechny posluchače u dalšího z našich rozhovorů pro podcast První liga, taky liga. Po delší době se zase nacházíme v Kalich aréně v Litoměřicích, no a mě je velkou ctí, že tady můžu přivítat u mikrofonu možná jednu z největších osobností celé soutěže, kapitána Litoměřic Honzu Vítiska. Honzo, vítej v našem podcastu. Ahoj. No, trošku jsme začali později, jste po obídku týmovým, co jste měli dobrýho, čím vás tady krmí? Tak měli jsme takovou směs kuřecí a měli jsme vývar a z rýží, takže žádné, když to řeknu, žádné prasárny nemáme, máme takové dietní jídla. Tak kuře z rýží, to je taková klasika, ne? To je klasika, no. Tak jakoby už začínal za chvilku, začne zase soutěž, takže se k tomu zase vrátíme, k tomu kuřeti a rýži a těstoviny a tak, ale tak já myslím, že to dovolené bylo dost, že jsme si to užili a teď už zase do práce.
To znamená, přes to léto tu stravu tolik hlídat nemusíš, anebo i tak si musíš jako dávat pozor, co do sebe dopravíš? No, musím, určitě musím, ale je to to, že po sezóně, jak to skončí, tak určitě kuře nechci dlouho vidět a jsou tam jiné věci, jiné jídla, které člověk si dá, když je volno. Tak co si dáš, když je volno? Tak určitě svíčkovou, koleno a takové, jakoby, když to řeknu, prasárny, které normálně, když je soutěž, většinou si nikdo nedá. No. Pivíčkem to spláchnout. Pivíčko taky samozřejmě. No a jak to máš pak s váhou? Hlídáš si nějak během té sezóny nebo během celé té kariéry nějak tu váhu, abys něco nepřesáhnul nebo zas třeba nešel pod něco? No tak asi dolů úplně, to není můj problém, z toho se nemusím bát, jako určitě to mám, že to musím hlídat, protože mě to jako jde docela rychle nahoru, když to hodně pustím, takže ano, musím si hlídat, hlídám si a přes to léto je to takové, že člověk si chce odpočinout od všeho, od hokeje, od té stravy, od toho, ale říkám, je to jenom na pár dní, pár týdnů, když to řeknu, jestli 2-3 týdny, ale pak už je to zase ten režim, který, aby ta váha nešla moc nahoru, aby se nemuselo potom zhazovat hodně těch kila. No a někdy se ti to stalo, že jsi měl moc a musel jsi potom schodit jako nějaké razantnic? Jednou se mi to stalo, když jsem ale byl po sezóně, když jsem si zlomil nohu vlastně na... Já jsem měl zlomenou holení, lítkovou a i kotník dohromady, takže to byla dlouhá pauza, takže tam jsem přibral hodně a říkám, jde to strašně těžko dolů už. Už v mém věku už to jde dolů těžko. No a jak se ti to teda povedlo nakonec? Tak jakoby většinu jsem stáhnul, ale nějaké 2 kila, kilo, 2 kila, možná 3 mi tam zůstaly, ale bohužel to už to bylo potom tak, že to bych musel úplně se někde zavřít a vůbec nejíst. A jako, takže bohužel v tom věku už to jde, aspoň u mě, to jde těžko dolů. No. No, máte za sebou skoro už tu letní přípravu, za chvíli přijdou přípravní zápasy a pomalu půjdeme do sezóny, tak jaká je ta příprava, co jsi zažil už tady loni a letos v porovnání třeba s tím, co si pamatuješ z těch let z extraligy? Tak u mě to je jiné v tom, že já jsem nikdy netrénoval sám, já jsem pokaždé jsem trénoval s týmem od začátku letní až do konce, a až letos jsem začal minulý rok, že jsem trénoval sám ve skupince v Ostravě, co jsme trénovali, a letos jsem trénoval úplně sám už. Už ten v tom věku, ale spíš je to, že kdyby to bylo v Ostravě, tak trénuji normálně s mančaftem, ale chtěl jsem být doma, protože jsem tady v Litoměřicích sám, rodina jenom jezdí vždycky třeba víkendy, nebo teď nejezdila moc skoro vůbec, protože bylo všechno zavřené. Takže jsem rád, že mi to umožnili, že jsem mohl trénovat doma, že jsem mohl být s rodinou a že jsem nemusel, když to řeknu, být tady zavřený i na té letní. No, no a nechyběl ti ten tým u toho trošku ty přípravy? Trošku to je rozdíl, ne? Mně určitě chyběl, protože já mám rád tady takovou tu v té partě, člověk se už potom i na to těší. Takže já jsem trénoval pokaždé v partě s týmem, takže je to pro mě něco jiného, ale říkám, tak já jsem rád, že můžu být doma s rodinou. No, za ty roky už máš spoustu těch příprav za sebou, tak už určitě víš, co to tvý tělo potřebuje za ty roky, kde přidat, kde naopak ubrat. Vyvíjelo se to nějak jako s tím věkem? No, s věkem, tak já jsem měl plán, co vlastně nám dělal tady Martin Iterský z minulého roku. Trošku jsem to doladil s novým vlastně kondičním trenérem, s Jiskřičem. Takže já jsem to měl vlastně nastaveno, co dělali kluci, tak já jsem dělal doma. Jenomže jsem nebyl tady, dělal jsem to sám, ale většinu jsem dělal podobné věci, jak dělali kluci tady. Takže já jsem úplně, že bych měl svoje nebo odskočené úplně nějaké ty věci, to ne. Měl jsem vlastně podobné, co dělali kluci tady. A je to potom ve všech týmech stejný, protože tak když jsi říkal, že si tu přípravu vždycky absolvoval s celým týmem, vystřídal si pár týmů, tak byly někde nějaké extra odlišnosti, jsi řekl, no, to jsem nikdy nedělal. Odlišnosti byly to, jak se to dělalo v minulosti, už je dávno, tak když to řeknu, tak třeba před těma 18-15 lety, tak ty přípravy byly úplně jiné. Ale teď už to vedou kondiční, už se to zkracuje, dělají se jiné věci, takže teď už za posledních těch 5-6 let už jsou to, ti kondiční to mají podobné. Mají to podobné, jenom třeba mají trošku jináčí cviky, mají to, ale jinak jako je to většinou podobné už.
No a líbí se ti třeba, nebo baví tě ta příprava víc, tak jak to je teďka, než jak to bylo třeba před těma 15? No já můžu říct, že baví mě to více teďka, protože předtím nikdy jsem nebyl nějaký dobrý, že bych rád běhal úplně až dlouhé tratě a na kole dlouhé ty, což se předtím dělalo a teď to tak nějak se to posouvá do pozadí, dělají se jiné věci a ty mi vyhovují víc. Možná, že to je i s věkem, ale já jsem nikdy nebyl dobrý běžec, když se přiznám. No jak jsi to právě u tebe s tím věkem vyvinulo? Zjistil jsi třeba za tu tvoji kariéru nějaký věci, které na začátku si nedělal, ať už se týká toho tréninku nebo té stravy celkově, nějak té životosprávy, že jsi musel něco upravit, anebo děláš tak furt všechno stejně? Tak já si myslím, že dělám všechno stejně, jak jsem dělal na začátku. Teďka už v tom věku si to můžu více korigovat. Předtím jsem byl, když to řeknu, mladý zobák, tak jsem dělal to, co se mi řeklo a dělal jsem všechno, i když mi to třeba něco nevonilo. Takže tím věkem potom může to, že ten hráč má trošku větší takovou volnost a může třeba, kde už cítí, že to by nebylo dobré třeba na kolena nebo něco takového, tak už to může trošičku vypustit a udělat si něco jiného, ale když jsou mladí kluci, tak ti by měli dělat všechno. A tak pořád musíš mít nějaký speciální recept, protože 40 roků nedávno ti bylo, jinak všechno nejlepší, není to tak dlouho, ne? Děkuju, není, teďka 20. to bylo, no. Ano, tak jako kluci z tvýho ročníku už jako většina z nich dávno nehraje a ty to pořád mydlíš. Tak já jsem, říkám, já musím zaklepat, že mě se vyhýbali zranění. Ani teďka jsem neměl, když jsem měl, tak jestli jsem měl třeba prst zlomený nebo nějaké takové, já jsem neměl urvané, to se sice neříká, většinou potom se to otočí, ale já jsem neměl ramena nikdy urvané, kolena jsem neměl urvané nikdy, takže já myslím, že každý by hrál ještě díl, ale potom jak to má, když stane a je rád, že se postaví na kolena a takhle, tak už je to potom spíš za trest a mučení. Jo? A u mě to není, já jako zatím musím zaklepat, že nestávám úplně, jak jsem stával, když mi bylo 20, to ne, ale člověk vstane, nepíchá ho v kolenách, není to, že se bojí, že zvedne ruku a vyskočí mu rameno nebo něco, takže to je i si myslím moje plus, že ty zranění se mi vyhýbaly. Tak snad to nepřivoláme teďka? Já doufám, že ne, ale tak jako, jak říkám, co se má stát, stane se. No. No a co v hlavě, co tě pořád motivuje k tomu ten hokej hrát? Já se přiznám, že po té sezóně, jak jsem končil ve Vítkovicích, tak měl jsem takové myšlenky, jestli už byl jsem takový, když to řeknu, psychicky zlomený. Ale pak přišla tady nabídka vlastně z Litoměřic, i vlastně mi volal pan Král, takže dal mi tady tu nabídku, mluvil jsem s trenérem, mluvil jsem i s panem Sadilem tady a mě to strašně ten projekt natchnul, protože do té doby jsem ani moc nevěděl, že ten projekt je, jakoby to se přiznám, nesledoval jsem to, takže mě to oslovilo, domluvili jsme se na podmínkách, na všem, takže já jsem do toho šel a pro mě to byl taková velká spruha, že chci ještě hrát, že ještě nechci končit a ta minulá sezona sice byla taková, jaká byla, bez diváku, já jsem se těšil na diváky, protože krásná hala tady je, lidi by chodili, ale bylo to naopak, ale i tak jako s těma mladýma klukama a takhle, ta sranda v té kabině, když to řeknu, i ta dřina, i ty vítězství, zatím mě to baví a myslím, že by mi to chybělo, takže dokud bude o mě zájem, doufám, že je a že když budu cítit, že ještě můžu hrát, tak chci hrát ještě. No, jsi přišel do týmu hlavně jako ten lídr a mentor právě pro ty mladý hráče do kabiny. Rovnou s tebou bylo počítaný, předpokládám, už jako s kapitánem, když jsi loni přicházel. Tak tahle role asi ti taky není cizí, ne? Trošku usměrovat ty mladější. Ne, já jsem většinou už hrál těch 5 let zpátky, už jsem hrál s těma mladšíma klukama, ať to bylo ve Vítkovicích, ať to bylo i v Liberci, takže pro mě to nic nového nebylo. Je pravda, že tady těch mladých je hodně víc, jo, takže, ale jakoby tohle nebylo nic pro mě nového a já jsem se těšil a já si myslím, že sezona nebyla špatná, sice byla hodně těžká i pro mě, protože
jsme se připravili, pak nás zavřeli, měsíc jsme byli doma, pak se zase začalo, pak to zase zavřeli, takže ono to bylo pro mě už, já jsem říkal, jestli to potom zavřou ještě po třetí, tak to už se asi nerozjedu, protože to v tomhle tom bylo to strašně náročné i potom, že to bylo bez diváků, bylo to, jak člověk hrál, jak kdyby to bylo na tréninku, takže ono to taky člověka motivuje, když přijde 1500 lidí a doma si zahraje před divákama, takže byla to těžká sezona, ale já si myslím, že byli jsme kousek od toho velkého úspěchu, že bychom postoupili dál, ale bohužel takový je hokej, takový je život a skončilo to tak, jak to skončilo a já věřím, že letos bude taky dobrý mančáv a že se budeme prát do toho play-off a že se zase něco podaří. No, spoustu mladíků tady hrálo, co bojovali i o reprezentace, tak je na nich vidět, že jsou správně motivovaní, nebo občas jim musíte vy jako starší hráči prostě trochu pomoct, trošku jim domluvit, když vidíš, že třeba nedělá něco tak, co by měl, nebo tak? Tak já si myslím, že to je hlavně, oni na tom ledě, ano, oni přicházejí jako junioři do chlapského hokeje, takže oni musí zjistit, že když se řekne, že bude taková taktika, že z obraného pásma vyhodí puk, no tak ho musí vyhodit. Není to to, že si jdou zahrát hokej, ale že jdou vyhrát. To si myslím, že u těch mladých kluků je největší problém v tom, ta soutěživost vyhrát ve všem. Ať se hraje bago, ať se hraje fotbal, a my jsme to měli tak nastavené, že když se šlo do baga, hráli jsme se starýma, tak mladí dělali všechno pro to, aby jsme je porazili, aby jsme je, když to řeknu, nasrali, aby oni byli vytočeni, že mladí zobáci porazili, ale dneska to tak není. Dneska jdou a hrajeme bago a oni si jdou pohrát a berou to tak jakoby v klidu, ale to se přenáší podle mě potom i do té hry. Jo, takže to je, myslím, největší problém, ta soutěživost, ta zarputilost vyhrát ve všem. My jsme byli zvyklí, že se hráli karty, ať se hra, tak člověk chtěl vyhrát. A tak tím svým přístupem takhle za tu sezónu určitě někoho tak správně nakazil, ne? Když viděli, že... Já si myslím, že jo, ti kluci potom, tady se ten první, jak než oni odjeli na tu 20, tak se tu protočilo strašně moc jakoby hráčů, to bylo až moc. Ale pak přišli kluci, kteří vlastně pojedou letos na 20 a ti zapadli do manšaftu, začalo to šlapat a oni... U nich byl vidět ten progres v tom, že najednou zjistili, že můžou hrát ten chlapský hokej. Jo, hrát i playoff, že hráli to playoff, takže dostávali šanci, chytli zapače si a hráli perfektně. Takže oni, hlavně pro ně to bylo, než hrát juniorský hokej, tak hráli chlapský hokej. I když to beru, že to je první liga, ale můžou se otrkat mezi chlapama. Zjistí, že to je o něčem jiném, když jdou do rohu a mají svádět souboje a mají přejít přes obránce, který má třeba přes 100 kilo. Takže to je rozdíl mezi tou juniorkou to a je to i hodně taktické jinak, že v těch chlapech. A tak přímo i takhle v zápasech na střídačce pomáháš těm klukům, že vidíš, co udělá špatně? Tak pomáhá, tak jako nás tady bylo víc, to jakoby všichni jakoby, ale řešilo se to, ano, samozřejmě, někdy to bylo tak, že se musel trošku prasknout do stolu, trošku udělat humbuk, jo, ale na tom ledě většina se snažila dělat to, co to oni spíš musí potom i mimo hokej, mimo ten led v té kabině zjistit, že jsou nějaké pravidla, které se musí dodržovat, ať jsou to včasné příchody do kabiny, ať když se řekne 8 začíná posilovna, tak 8 tam budou, než že budou chodit po 8 hodině, to je něco, co nemají naučené. Že? Takže tady v těch věcech bohužel někdy to bylo, že když to řeknu blbě, jakoby mně to přišlo, že jsme museli některé naučit, že na hajzlu se musí uklidit po sobě záchod, protože spláchnout. To je jako spláchnout, jo, ale pak jako tam zesraný celý záchod a to je jako, to já říkám, jako vy to děláte doma tady toto, to mi neříkejte, že jakoby, takže některé věci, jakoby člověk až zůstává mu rozum stát, protože říká, no to není možné, jako. No a tak ty jako správný kapitán vždycky všude chodil včas, vždycky všude byl první. Já jsem to měl, tak já to mám naučené z domova. Já jsem byl tak vychovaný, že když jdu někde když s někým se domluvím v 10 hodin, tak za 10 jsem nachystaný. Radši přijdu dřív, než abych přišel pozdě. To je prostě tak, to mám naučené. Řekl jsem, že přijdu od někud v 10 a v 10 jsem musel být doma, jinak byl vylagoš.
Takže ono to je naučené, já jsem to měl naučené a i ti starší hráči to měli prostě z domova naučené. Tak myslíš, že dneska ta disciplína není tak striktní u těch rodičů? Tak to musí se zeptat rodičů, jakoby. Já nevím, jak to mají nastavené, ale prostě já si myslím, že to je férovost a nějaký respekt, když se s někým domluvím na určitý čas, tak přijdu v tolik a nepřijdu pozdě, nebo třeba už se mi stalo, že ten člověk nepřišel vůbec a ani nezavolal, takže jako to mi přijde, říkám, čím víc respektu budeme mít k sobě, tím to bude víc klapat. No jinak ty už ty Cčka, Ačka máš na dresu nějakou dobu, s tím určitě přicházejí i nějaké další povinnosti, sus fanouškům říct, co všechno může nebo musí dělat kapitán, hodně určitě i komunikujete s trenérama víc než ostatní hráči, s rozhodčíma samozřejmě se musíš vybavovat a tak. No, tak je to, já myslím, že to je jenom v tom, a hlavně, že se komunikuje s rozhodčíma, když je něco, ale tak jsou tam asistenti, jsou tam i starší hráči taky, takže většinou se to řeší nejenom s kapitánem, ale s těma staršíma hráčema, takže v tomhle tom zase, že člověk má Cčko, v tom není nějaký úplný rozdíl. Tam je tam vždycky 5-6 těch starších hráčů a řeší se to stejně dokupy. Takže když se řeší třeba něco v kabině přes trenéry a tak přijdou a není to tak, že přijdou za kapitánem, řeknou ti tohle a řekni jim to všem a takhle to bude. Prostě neřeší se to jenom přes kapitána. No tak když něco potom se to má jakoby třeba sdělit od trenéru, tak se to udělá takhle, ale když se něco řeší a řeší se to s trenérama, tak se zavolá stejně 4-5 těch nejstarších nebo co to mají slovo v té kabině a řeší se to dohromady. No a co ty komunikace s tím rozhodčím, jak ty si to užíváš, jak dokážeš skrotit ty emoce na tom ledě, když je tam nějaký vyhrocený moment a musí se to vyřešit, ty rozhodčí sami třeba nevědí? Tak já nevím, no tak já nejsem zase úplně ten, který by pořád kecal s rozhodčíma, když je něco, tak jakoby to někdy, jsem říkal, vždycky mě to jednou, dvakrát za sezonu trošku ujede, kde člověk ztratí ty nervy a chová se tak, jak by se neměl chovat, no ale jakoby tak ty emoce jsou někdy, ale jako spíš já nejsem zase ten, když se něco řeší, tak jo, ale abych chodil furt za rozhodčím a proč si nepískl tohle, proč tohle, stejnak, já to mám tak, že stejnak se to neovlivní. Hmm. Ale tak jsou takový kluci, ne, kteří to zkoušejí víc. Jo, tak to víme, že jakoby někteří to mají, snad je to nakopne víc, že si povídají s rozhodčím pořád takhle, oni stejnak dneska se ani nemůžou s těma hráčema bavit, takže já to, když je něco, no tak se tam zajede, nebo když mě trenér pošle, ale jinak s rozhodčíma moc nekomunikuju. Protože vím, že jsou hráči, kteří schválně, jakože když je přerušená hra, tak projedou kolem toho čáru. No a něco to nejsem já, jakoby tohle ne. To. Že si ho třeba snaží i naklonit trochu, jakože utrousej nějaký vtípek a tak a myslej si, jakože jim to tak pomůže. Tak já s vtípkama moc, když je zápas moc, nesrším, takže jakoby to spíš ne, spíš jakoby když se něco řeší, tak ano, ale jinak moc s rozhodčíma nekomunikuju. No a tykají si rozhodčí s hráčema vždycky, nebo někdy to je tak, jako, že mu vykáš jako panu rozhodčímu? No tak v takovém věku už asi ne, už většinou si jakoby tykáme, jakoby bavíme se normálně a takhle, takže já si myslím, že na tom ledě to je jiné, asi třeba kdyby byl starší ten rozhodčí, potkal jsem ho třeba po zápase nebo před zápasem, tak mu budu třeba vykát, to už podle situace, ale na tom ledě, když se něco řeší, tak se normálně si tykáme. A s trenérama? Je to vždycky, že trenéři, tak asi to je taky s tím věkem, mladší hráči? Mladší hráči určitě ne, ale je to na tom trenérovi, jestli to tomu staršímu hráči nabídne, ten starší hráč určitě s tím nezačne, jedině když mu to trenér nabídne a potom v tom není problém, ale sice je tam tykání, ale pořád, já to aspoň beru tak, že pořád je to šéf. Takže musí tam být nějak, jakoby ano, tykáme si, bavíme se, ale jakoby stejně šéf bude mít poslední slovo, jak je to vždycky. No. Tak, no, když jsme ještě u těch rozhodčích, cítíš teďka po tom roce, co jsi strávil v té Šancelize, vlastně v svou první sezónu celou, že ta kvalita třeba je trošku nižší než o toho patro, stejně jako ten hokej, takže i ty rozhodčí trošku jako některé situace řeší jinak a hůř třeba? No tak ono se to nejde takhle říct, jakoby někdy jsou zápasy, kdy to nechají plynout, někdy to udělají tak, že se vylučuje úplně všechno,
Jo, za mě to je, když už nastaví metr, aby se to třeba pískalo míň, no, tak už se to musí vydržet až do konce. Jo, než to je dvě třetiny, se to nepíská skoro vůbec nic a poslední třetina se z toho udělá totální bramboračka, že je vyloučených 20 lidí. Jo. Takže to je podle mě největší problém udržet ten metr. No tak nastaví metr, vylučuju všechno, vylučuju to ale celý zápas. Ale ne, že to najednou po dvou třetinách se změní a to je podle mě za mě největší takový problém. Jakoby. Ale jako jinak zápasy jsou normální, no někdy je víc vyloučených, ale to je v extralize to samé, takže jakoby tam taky někdy to uletí, někdy to je zase takhle, takže to jako hodnotit rozhodčí, to zase nemám tu pravomoc, abych hodnotil rozhodčí v extralize a v první lize, protože si myslím, že jakoby stejně asi oni se changeujou, že chodí z první ligy do extraligy a i naopak, takže jako, ale říkám, to je na posouzení jako jiného. No, jsi pozbíral spoustu trestných minut, jsi někde, kde to tady mám, čtvrté, jo, úplně celkově v extralize, za Vencovskou Hravím, za Radkem Dudou a za Trávou. Tak dávali si na tebe už rozhodčí, myslíš, pozor, že už vědějí, jaký hráči prostě jak hrajou a že se i na toho sami připravou, že už od první minuty jako tě víc třeba sledujou? Tak to nevím, protože to je pro mě novinka, že jsem tak vysoko v trestných minutách, protože já jsem nikdy jakoby nebyl tak, že bych byl hodně vylučovaný. Já jsem třeba ty dvouminutové a takhle moc, jakoby, že bych dostával často, to bych neřekl, takže to nevím, to je pro mě novinka. Tak ani nevím, jestli to tak všichni vědí, jak hrajou všichni to, tak... Ale že by se na mě zaměřovali na začátku už a to si nemyslím. Ne, že by tě chtěl schladit jako hnedka ve druhé minutě? Ne. Říkám, já z těch dvouminutových trestů, jakoby, když se podívám vždycky za sezonu, tak já nejsem ten, co v klubu vyhrává prvních 5-6 za tresty, takže nevím, to je pro mě novinka teda. No vidíš, to, co se tady dozvěděl. No a dovedeš si představit, že bys ty sám dělal rozhodčího, protože ne, ta komise... Ne, to určitě ne, to ne. V ta komise docela verbuje, jakože bývalý hráče, že by chtěli, aby to dělali, pár jich je. Ne. To, o tomhle jsem vůbec neuvažoval a ani asi nechcu. No když jsme u té šance ligy a u té tvojí první sezony, jak ti celá ta soutěž připadala oproti tomu, na co jsi byl zvyklý? Protože se říká, že jako v mnohým je ta soutěž i rychlejší, hodně se bruslí, víc se chybuje, takže se jezdí hodně nahoru a dolů, je tam víc úniků asi. No tak abych to spíš, je to více rozlítané, není tam tolik taktiky, jak je v extralize, a protože tam je to svázané více s tou taktikou, tam v extralize je více těch zkušených hráčů, tady přijde většinou v první lize je míň, takže se to zase hraje hodně těch mladých, takže se hraje takový napůlí juniorský hokej, takže říkám, za mě je to spíš míň taktiky a více rozlítané. No a jak to bylo pro tebe jako pro obránce, jako bránilo se ti nebo hrálo se ti líp nebo hůř než nahoře? Já se přiznám, že já jsem to ani takhle nevnímal, jako jestli to bylo hůř, nebo já jsem ani nevnímal moc, jako že bych přímo řekl, takhle to v extralize to bylo takhle, v první lize to je takhle, jo. Takhle já to beru z toho širšího hlediska, že je to více rozlítané a míň taktiky, protože tak udělá se taktika, jo, ale pak ten mančaf hraje úplně co jiného, než jako vůbec jsme se třeba připravovali nebo takhle. Jo. Takže třeba je to, budou napadat jedním hráčem a najednou lítají všichni. Jo. Takže ono v tomhle tom je to, na tu taktiku je to těžší, ale úplně, že bych byl schopný jakoby posoudit jakoby do detailu, v čem je ta extraliga jinačí, tak to bych si neodvážil. A tak trošku nám to mladě je horší předvídat, ne? Když víš, že v té extralize, když jste měli něco dodržovat, tak se to dodrželo a tady ne. Je to najednou... takové, říkám, je to více rozlítané a že člověk je třeba připravený na to, budou chodit třeba napadat ve dvou a najednou nenapadají vůbec. A nebo nenapadají a najednou to je, že napadají ve třech. Jo? Takže ono to je takové, ale tak to se potom člověk přizpůsobí. Ne? A tak užil jsi tu sezonu? Bavilo tě to tady v tom kolektivu a tuhle sezonu určitě, i za těch okolností? Určitě, mě to zase nakoplo, že ještě nemám chuť, že bych končil, že jsem rád, že můžu ještě, že mám ještě sezonu, pak se uvidí, co bude, ale zatím říkám, zatím jsem rád, že hraju a zase ta parta tady, takže
těším se, až už se to potom rozjede a už mám rád, až už potom je nějaký ten režim a už to, ten zápasový a už je to, ta příprava je taková ještě rozlítaná a ještě to není ono. No, přivedl tě sem jako právě toho lídra a nakonec Litoměřice došli loni vlastně k historicky nejlepšímu umístění, co se týče playoff, a krůček byl k tomu semifinále, fakt malinký kousíček. Tak vypadalo, že to byl správný krok. Jako samozřejmě to nebyla jenom tvoje zásluha a myslím si, že se tomu dost pomohl. Tak říkám, to je otázka na někoho jiného, ale já jsem rád, že jsme bojovali vlastně až v posledním zápase o to, že jsme udělali úplně ten historický úspěch. Říkám, nevyšlo to, jako zklamání bylo, ale potom, když jsme se podívali zpátky, jak ta sezona byla těžká, tak jakoby jsme byli rádi, že jsme došli tam, kde jsme došli, protože říkám, tady do Vánoc nebo do 1. ledna se vystřídalo snad 40 hráčů, těch mladých, a ono to nebylo úplně ideální. Takže a ten mančaft byl minulý rok velmi silný, byly tady osobnosti, ať tady vyhráli kanadské bodování a obránců a útočníků, takže my jsme, ten mančaft byl perfektní, škoda, že potom i v tom playoff se nám třeba ten Barry zranil, jo, potom Socha taky měl tam nějaké zdravotní problémy, takže ono těch hráčů potom do toho trošku jsme měli, když řeknu, smůlu, no ale tak to je, jako každý hlava měla taky zraněné, takže ten mančaft byl výborný a doufám, že jsem tomu přispěl trošku a uvidíme letos, jak to bude vypadat. Minulý rok to bylo takové, že to bylo více uvolněné, protože se nepadalo, no a letos to bude větší hoňka. No. To jo. No, jak to, že jste nedotáhli tu sérii s tou Jihlavou, protože odvezli jste se tam od nich jednu výhru, bylo to 3-1 a stačil vám jeden zápas a oni potřebovali vyhrát 3 a nedotáhli jste to. Možná myslíš, že jste mohli doplatit na to, že ten kádr byl fakt mladý a že třeba spoustu hráčů nebylo zvyklý hrát tyhle vyhrocený zápasy? No tak my jsme měli, říkám, ten poslední zápas už bylo, že jsme věděli, že to bude strašně těžké. Jihlava byla na koni a to už jako to. My jsme to měli buď zvrátit u nich, kde jsme celou dobu vedli, pak oni nám to vyrovnali, kde jsme měli snad milion šancí, kde prostě jsme nedali, golman nás tam vyčapal, prostě jsme to neproměnili. Tam se to mělo zlomit a doma taky minutu 30 jsme měli vydržet a byli bychom tam, ale bohužel se tak nestalo a Jihlava to pak otočila. No, když jsem se bavil s nějakýma klukama z Jihlavy nebo i ze Sokolova, s kterými jste hráli předtím, tak oni říkali, že spoustu hráčů od vás, že provokovali strašně, že furt měli nějaký průpovídky, už i za toho stavu s tou Jihlavou, když to bylo 3-1, že už si jako z nich dělali srandu, že už jedou na dovolenou a že už to mají za pár. Myslíš, že to k tomu patří, jako k tomu playoff, rozhodně toho soupeře i to takhle? To jako patří, já říkám, že, neříkám, že ne, někdo to tak má rád, někdo to tak hecuje, někdo to, ale tady s tím já třeba jsem opatrný, protože dokud to není rozhodnuté, tak ono se to může otočit, no a nám se to otočilo, takže říkám, někteří hráči si v tom libují, mají to tak, že je to i nakopné, jakoby to, já takový nejsem, já prostě je to 3-1, ale jako ten poslední krok je nejtěžší, takže jako někomu už říkat, že jde na dovolenou a pak se to otočí a když to řeknu, tak je za blbce ten, co to říkal, že? Takže nevím, no, tak jako to je na každém posouzení. No. No, odešli vlastně stejně jako tu předchozí sezonu, tady vyhrál Dan Oženílek bodování a odešel, teďka vlastně Barry s Myškou taky zaslouženě jdou do extraligy. Já jsem z toho měl strašnou radost, že oni byli fakt takový dva hráči, který byli taky už odložený v extralize, nakonec nikdo nechtěl a tady předváděli něco neskutečného. A jak nahradit takovýhle hráče, když vám odjedou dva nejbodovější hráči z první formace, který hráli všechno? No, tak je, bude to těžké, že? Ale jakoby oni měli neskutečnou sezónu, Barry s Myškou. Já jsem byl přesvědčený, že neudržíme ani Holase, protože ten měl vlastně stejnou sezonu, jak měli oni, což mě samého překvapilo, že někde nepodepsal v extralize, protože ten měl, si myslím říct, že měl stejnou sezonu, jak oni. A playoff hlavně měl neskutečně. My jsme rádi, že teda zůstal, protože nám může zase pomoct a pomůže. A já uvidíme, no, tak to se uvidí, až potom se začne hrát, jestli ti kluci, co přišli, si myslím, že přišla taky kvalita, jako výborní hráči, co mají hodně za sebou, takže věřím, že navážou na to, co předváděli oni a potáhnou to tak, jak to táhli oni dva.
A ty jsi věděl taky hnedka po sezóně, že chceš zůstávat, že chceš ještě hrát a že chceš hrát já, tady? Já jsem měl podepsané už předtím, oni to potom jakoby řekli, že jsem podepsal, ale já jsem to měl podepsané už, když jsem tady šel tu první, já jsem to podepsal na 2 roky, takže bylo jasné. Letos mám ještě a uvidíme, jak se to bude vyvíjet, jak to bude vypadat. No jak to, už si toho trošku říkal na začátku, jak to máš s dojížděním sem a s tou rodinou během sezóny, protože jako s Ostravy je to trošku štrka. Teďka, jak jsou víkendy, tak pár víkendů jedu, ale pak rodina přijede tady třeba na týden a pak budou jezdit. No já už potom se dostanu, jenom když bude třeba nějaká repre pauza, dostaneme třeba 2-3 dny volno, tak pojedu domů, ale jinak budu muset jezdit do Nino. No a platí to tak, že bys chtěl po té konci kariéry, určitě na tom ještě nepřemýšlíš, ale že bys se chtěl věnovat tomu trénování, protože už jako tu roli trošku máš i teďka, když pořád ještě hraješ. Tak neřek, že nepřemýšlím, mám to v hlavě, protože ta kariéra vlastně, musíme si říct na rovinu, už se blíží ke konci, jestli bude to letos, nebo jestli to třeba protáhnu ještě příští rok, to se neví, ale mám hotovou tu licenci, to Bčko a takhle a něco jsem se už bavil o tom, že bych třeba potom trénoval, ale říkám, to se uvidí, až asi to budu řešit teďka v půlce sezóny, jak to vypadá, co a jak, jestli pokračovat, nebo jaké jsou možnosti, takže uvidí se. No. No, co obnáší ten zisk té licence toho Bčka? To jde dělat zhruba tak jako i během kariéry v pohodě, ne? Hráči to tak dělají, ty, který to... Jo, tak to Bčko, jo, to, tam jsou určité semináře, které se musí testy udělat, všechno. A mě to sice trvalo dlouho, protože já jsem tam nedodal poslední nějakou věc, která mi trvala teda hodně dlouho, to je ostuda. A co to bylo za věc? Jako nějaká práce závěrečná? No, udělal trénink a jakoby to jako jenom, že se hrálo, neměl jsem na to čas a moc myšlenky a no, spíš jsem byl lajdák na to, takže tak bych se přiznal. Takže jako to Bčko, jo, to Ačko už potom, to už je studium na 2 roky, ale člověk musí mít napřed nějakou praxi, jakoby tam je 2 roky praxe a já myslím, že 2-3 roky určitě člověk si musí zkusit toho asistenta a rozkoukat se, protože jakoby můžu říct, že to není sranda. Jako já jsem minulý rok tady, mě Brouček vzal, trenéři mě vzali, ať jdu normálně na 2 zápasy jako trenér. A můžu říct, jo, jako bavilo mě to, jako byl jsem sice člověk tam dávat někdy ty emoce až moc, jak kdyby byl na ledě, ale jakoby neříkám, že by mě to nebavilo, ale říkám, uvidíme, jak to bude všechno. A tak jako stál jsem, že jim spíš koukáš pod ruce, nebo tě nechali něco dělat? No já jsem jako měl na starost, když vlastně Brouček mi řekl, ať když někomu uvidím něco nebo takhle, tak ať jdu. Samozřejmě nechám je vydechnout napřed a takhle, nějaké ty věci, co se pak člověk učí, tak jakoby, takže jsem říkal těm a já doufám, že mě brali, že mě berou, takže, ale říkám, bavilo mě to a jako uvidíme, no. No jsi zastánce toho, že ty, ta teoretická příprava a ty licence, že jsou potřeba, protože některý hráči říkají, že to je zbytečný a že jim stačí to, jakou měli kariéru, co během té kariéry zažili, jaký trenéři, a že to vlastně nepotřebují tu licenci a že někdy to je jako zbytečně pro ně těžký, některý potom ani třeba k té trenéřině nejdou kvůli tomu. Tak to je otázka na každého. Jo. Já si myslím, že ti, co mají kariéru dlouho za sebou, tak ví o tom úplně všechno. Ale jakoby já si myslím, že ty licence by měly být, jak jsou, protože jakoby zase člověk to tam posune trošičku dál, zjistí určité věci, které třeba jako hráč vůbec nevnímal nebo takhle. Nevím, tak někteří hráči si myslí, že to nemusí a říkám, tak ano, třeba pro ty hráče, co mají za sebou dlouhou kariéru, tak by to mohlo být trošičku jináčí, než ty, co třeba v životě nehráli hokej a chcou se tomu věnovat, ale nevím, no, tak je to tak nastavené, musí být i, ano, to Bčko si myslím, že to není úplně až tak velký, ale to Ačko, to už je studium, to už jako, což já samozřejmě taky jsem tak nějak zjišťoval a to asi už nebude sranda. No a i během toho Bčka už jsi zjistil třeba nějaké věci, během toho jsi řekl, to je dobrý, to takhle mě to nenapadlo o tom přemýšlet nebo tak? No určité věci jakoby jo, ale jakoby já si myslím, že praxe je praxe. Jakoby. Potom až člověk do toho bude věnovat se tomu, bude dělat tréninky, bude
koukat na toho hlavního, na toho, co, když to řeknu, se o něho bude starat a bude vlastně mu radit, aby, protože ono to není sranda nakreslit trénink a mluvit před hráčema a takhle. Jo, já jsem si to jednou zkusil a to mluvení a malování, to jako říkám, není to sranda, takže já si myslím, že ta praxe je velmi důležitá. No jinak ve své kariéře samozřejmě si známej tvrdou hrou, nekompromisní a hity, srážky. Trošku škoda, že se v té šancelize nepočítají ty, nebo jak to je, bloky se počítají a hity se nepočítají, že jo? No, to mi přijde trošku škoda. No pro tebe třeba. No tak pro mě, tak já jakoby, tak škoda, no, tak jakoby, já jsem rád, že můžu pokračovat ještě, že můžu v první lize hrát ještě a jako já to nějak moc teďka nevnímám to, že už jsem si vyslech za ty hity a za ty zblokované střely tolik věcí a tolik toho, takže jsem jim možná rád, že se to už nepočítá. Takže nikdy jsi nekoukal jako na statistiky, kolik toho máš, protože mně přijde, že... Neříkám, že jsem nekoukal, ale potom poslouchat nebo se dočíst, že člověku tam připisujou a že to počítají blbě a že připisujou jenom jí a takové ty, takže jsem to rád, se s tím že se setkal, jo? Setkal jsem se s tím, jo, někteří hráči prostě brečeli a říkám, tak musíte brečet tam, kde oni to počítají, no, nebo já nevím, kdo to počítal, nebo takhle. Je tak, že ostatní hráči, jakože říkali, že... Dozvěděl jsem se, tak ta komunita je, když to řeknu, malá, jako dozvěděl jsem se a takhle a říkám, no tak jako... To, jako teď jsem rád, mám klid a že se to třeba nepočítá. No, takže. No a víš, co se má počítat a co ne? Jako hit, mě to přijde i pro ty statistiky docela těžký. Mě třeba někdy, když sleduju ten zápas a sleduju nějakého hráče, který se furt sráží. To musí vědět oni, co mají počítat, jaký je hit a tak asi jsou vyškolení, aby to mohli počítat. Nebo nevím, no, nebo třeba ne, třeba to počítali jenom my, dobře, takže nevím. Takže to už záleží na těch lidech, na tí, co dělají statistiky, aby to měli zmáknuté a aby to bylo tak, jak třeba to je v cizině, no, ale říkám, to nemůžu posuzovat já. No mi to přijde těžký docela na posouzení, jakože gól je jasný, že jo, buk je v síti a u těch hitů to není někdy tak jednoduchý, co se počítá, co ne, jestli to je vzájemný. No říkám, to není otázka na mě, u mě to asi počítali dobře, protože jsem to vyhrával vlastně 4 roky za sebou, takže u mě to počítali si dobře, no, u některých asi špatně, takže tahle to je otázka na statistiky a co to dělají. No, no u střelců, když dávají góly, no, tak se říká vždycky, jaký mají střelecký instinkt, ale tady na ten hit správný, taky musíš mít správný instinkt na to, ne? Musíš mít jako v sobě to, jak si správně najet, kdy, co, jak. To jsi už musel taky extrémně jako natrénovat za tu svoji kariéru. To já jsem tak hrál už od mala úplně od žáků, mě se tady ta hra líbila, takže já jsem v tom byl kovaný od mala, takže mě už to potom ani nepřišlo, takže, ale říkám, jsou šikovní hráči, kteří nemusí hrát do těla a můžou hrát dlouho, můžou hrát beky a jsou hráči, kteří hrajou tady tím stylem a prostě já si myslím, že musí to být vyvážené, že člověk v tom mančaftu musí být tí, no, takže. A když to je jako takový to gro tvojí hry, tak potom máš z toho úplně stejnou radost, jako když bys dal gola, ne? Když někoho sundáš prostě, nebo když někomu zabráníš. Tak já těch golů moc nedávám a ano, tak je to, mám z toho dobrý pocit, já se tady tímhle dostanu do hry, takže jako já čím dřív se srazím, tím to je pro mě lepší, takže... No a jak najít tu hranici, prostě aby ten hit byl pořád čistý, ale aby to toho soupeře jako fakt bolelo, aby to pocítil. Prostě. Tak hranici, to nevím, no tak ono se to, předtím se to pískalo jinak, teď se to píská jinak, takže ona ta doba jde trošku jinde. A hranici, no tak někdy to člověk přežene, že to je faul a někdy jakoby je to tak, jak to má být, ale říkám, to je potom už na rozhodčích, jestli to pustí nebo ne, jestli ta hranice byla překročena, to už ten dotyčný neovlivní moc. No ale u těch srážek to musí bolet i tebe, ne? Není to tak, že jako sundáš a jako necítíš to? Ne, to určitě, no tak jako když se srazí 200-kilový borci, tak ono to jde cítit i na druhou stranu. No. No to jako vypadá vždycky jako pro toho fanouška, že ten borec někoho sestřelil, ale jeho to taky musí bolet. To no, někdy jo. No, jak vůbec vznikla to tvoje přezdívka, Vipli? Je to tak z toho, že jako vypínáš ty soupeře, nebo to no, má to jiný? Bylo ještě, jak jsem,
Tak ono těch srážek a všeho, jak jsem byl mladší, bylo o hodně víc, jak to bylo v dorostu a v 8, v 9 a v juniorce, takže to vzniklo takhle, jakoby, že většinou, když došlo k tomu hitu nebo něco, tak jak se říká, že ho člověk vypne, no, tak jako to tak nějak z toho vzniklo. No jinak v posledních letech trošku se upravují jak pravidla, tak i třeba mantinely, že jsou trošku jiný, nejsou to takový ty tvrdý, jako byly dřív, všechno se to uspůsobuje trošku té bezpečnosti. Jak ty na to nahlížíš? Tak je to určitě lepší pro ty hráče, že jsou víc chráněni? Já si myslím, že určitě, tak ono to předtím to bylo, že člověk, když narazil, když dal tělo, tak to bylo jak do zdi. Teďka je to to, že je to takové bezpečnější, že ten mantinel propruží a pustí to trošičku, že těch zranění není tolik. No. Což je dobře. No. A je to všude, už i v první lize na všech zimákách to musí být? Nebo někde jsou ty mantinely? Ne, v první lize jsou ještě ty mantinely, jakoby někde jsou normální, někde jsou už ty novější, ale já myslím ani, že v extralize nejsou všechny takové, jak jsou, že jsou hodně jakoby ty, že pustí, jakoby, takže už jsou ty novější, ale potom samozřejmě jsou ty úplně ty, co pustí hodně, pak jsou míň, ale to, myslím, že to je o penězích zase. A tak je to pro tebe téma, když jedeš na zápas a na nějaký zima, když víš, že jaký jsou manťáky tam a tam, že to trošku to jakoby, to tohle jakoby nevnímám, jestli jsou tvrdší nebo jsou to, spíš jde o to, jestli ještě jsou ty staré, kde jsou vlastně ty plexy udělané tím, když bych to řekl, tou svorkou takovou, kde vlastně člověk pošle půl a on se mu vrátí zpátky, takže to je spíš tohle, jestli je tvrdší nebo měkčí, to už nehraje roli. Jakoby. No, když jsme u těch hitů, tak měl si pár incidentů, kde trošku si to přehnal, byly tam pak nějaký stopky a takovýhle věci. Někdy to třeba vypadá ten hit jako, že je fakt čistý, ale skončí to stejně zraněním. Jak si myslíš, že by se měli posuzovat takovýhle věci, nebo jak je těžký prostě to posoudit třeba i tou disciplinárkou potom, když se na to dívají na počítači z toho? Mně to přijde, že tak to vůbec to, z toho nemůžou posoudit. Když... Tak ono to je potom samozřejmě, že se to dívá člověk na videu a dá si to pomalu, rozkliká si to, tak samozřejmě tam může najít potom cokoliv. Jakoby, jo. Ale jako... to je, tak to je, říkám, to je zase na disciplinárku a jakoby hodně se, hlavně na tu úder do hlavy se teďka samozřejmě ty otřesy mozku, těch bylo předtím hodně, takže chcou, aby to bylo co nejmíň a což je dobře, jakoby, no, je to ochrana těch hráčů. A tak ty víš, když je nějaký hit, samozřejmě nejdeš tam nikdy s úmyslem jako tomu hráči něco udělat, zranit, to si nedokážu představit, že by to někdo takhle hrál na schvál. Ale v tu chvíli, kdy se to stane a když vidíš, že ten borec leží na zemi a tak jako víš, že si to třeba přehnal v tu chvíli a nebo prostě většinou cítíš, že jsi udělal, že bys to udělal třeba znova, že jsi udělal to tak, jak nejlíp jsi vyhodnotil tu situaci, že by se měla stát. To je těžká otázka, no, tak ono, každý ten hit je jiný, každý ten hit může být vedený jinou silou a může to být spíš i to, že ten hráč potom třeba spadne na zem, jo, a zapadne mu jazyk nebo se špatně jakoby praští, takže ono ten hit třeba nebude tak velký jako ten, ale potom ten důsledek třeba je jinačí, že? Ale tohle já neposuzuju, jestli že jsem tam měl jít míň nebo víc, to jako to by potom člověk přemýšlel nad vším a ani by do toho souboje nešel. Takže nemáš jako pak zpětně výčitky, jo, že... No tak já výčitky, no tak já nikdy jsem nešel s tím, že chci někoho zranit, jakoby, no. Tak jakoby potom výčitky, ano, někdy se to stane, že z toho něco je, ale jako kdyby člověk měl výčitky do každého, že se může něco stát, tak to by nehrál do těla nikdo. Tak ono to je těžký, no. Jako, loni si pamatuju, že jste hráli proti Jihlavě a byl tam hit tvůj na Dana Koláře, myslím. Ale ten jakoby všichni to viděli, ten hit. Přesně. Potom, když by on potom nedopadl na to a nebouchnul a nezapadl mu jazyk, tak z toho hitu by nic nebylo vůbec. Přesně tak. Jo, on ten hit byl, já jsem ani se nerozjel, já jsem jako stál, ale trefil jsem ho, on špatně spadnul. Ano, bylo to potom, člověk má z toho takové hladě, hlavně v pořádku, ať se nic nestane. Ale jakoby, když jsem se na to díval, mi to pouštěli, tak všichni řekli, ne, to nebyl faul.
ale tam spíš šlo o to, že jak on spadnul, tak mu zapadl jazyk. No. Takže to vypadalo hruzo strašně potom samozřejmě. A ani nevím, to bylo to, to nebylo asi potrestarý, ne, v tom zápase, nebo to, to normálně v pohodě. No a napíšete si pak s těma hráčema třeba? Já jako samozřejmě, já jsem se zajímal, no. Jak je na tom, ptal jsem se kustodu, on byl v nemocnici, pak řekli, že je v pořádku, no. Že jako neměl z toho nic, myslím, že za dva dny ho pustili, já jsem si bral číslo, psal jsem mu samozřejmě a to tak nějak je všechno. No, cítil jsi třeba buď tady už loni, jako když jsi přišel do první ligy, anebo i tak v extralize s tou pověstí, jakou jsi měl, že třeba jiní hráči tebe chtějí sestřelit, že ti to chtějí prostě spočítat a že se chtějí na tebe vytáhnout? Tak někdy třeba jo, ale já jsem to tak nikdy nebral, jakoby, jo, prostě někdy jo, někdy cítím, že chcou, jakoby takhle, ale já to tak nějak neřeším. No druhá věc v té obraně, u tebe jsou samozřejmě zablokovaný střely. To vůbec si nedovedu představit, že se nějaký člověk jako tomu puku, který letí v 150 km a už sám o sobě je těžký jako prase, že se mu postaví prostě čelem. I když máš na sobě nějakou výstroj a tak, tak jít do toho vždycky, do každý té střely. Já nevím, trošku už to musí být jako diagnoza, ne? Že se nebojíš prostě do té střely vletět, ať to stojí, co tak to stojí. To, ono to, říkám, to je jak s těma hitama, člověk, když to dělá odmala, tak už má v tom nějaký grif, už ví, jak si lehnou nebo jak zablokovat tu střelu, takže a už nad tím ani nepřemýšlí, jakoby. Takže ono to spíš někdy bolí víc, když člověk chce třeba uhnout té střele nebo to, tak to většinou dostane tak, že to potom bolí víc, než když by šel proti té střele. Takže já už to nějak ani neřeším, jakoby, no. Tak ono to někdy to bolí víc, někdy míň, no, tak někdy z toho je třeba zlomený prst nebo něco, no, ale tak takový je OK, no. A tak kam to bolí nejvíc? Kam je nejhorší dostat tu střelu? Nebo tak musíš to udělat tak, aby si tam... člověk dostane prostě tam, kde ten chránič není, no tak ono to bolí, že? Když si klekne a dostane to třeba do kolena, kde zrovna má ohnuto to koleno, tak to bolí, no ale tak jako když to trefí tam, kde není výstroj, tak to bolí všude, no. A tak jde to nějak ovlivnit, jako, že si k tomu tak dobře stoupneš, aby tě to do tady těch míst netrefilo? No tak říkám, to už je potom na tom, říkám, jít do toho čelem, jakoby, tam, kde je výstroj a takhle. A většinou, když se potom člověk přetočí, nebo když třeba chce na poslední chvíli třeba uhnout nebo něco, no, tak to je to, že to bolí nejvíc. No. No tak někteří hráči do toho nechodí, do těch bloků, moc se jim nechce. Tak někteří to, no ale říkám, někteří jsou od toho, aby to dělali jak s těma hitama, a někteří jsou od toho, aby dávali góly, no tak jakoby, ale v dnešní době, když tam můžou lehnout starší hráči, ti, co dávají góly, tak tam musí, mladí to musí být na denním pořádku, no. Na ty musíš chodit strašně jako plný modřin potom z těch zápasů, protože někdy byly tam zápasy i Fextrace, když jsi měl prostě jako zaznamenaný třeba 13, 14 bloků. To mi připsali ještě... zase 6 třeba. No, a jo, vlastně. Ne, tak někdy to je, že prostě, ale u mě to je taky z bloku střelu a u mě to nakopne, i ten tým to nakopne, takže ono to je takové, já říkám, já nad tím už nepřemýšlím, tak ale ty modřiny, no tak někdy ty modřiny jsou, někdy nejsou, no. Dostal jsi někdy do obličeje přímo? Jakože přímou střelu, ne, že odraženou, ale přímo ne, já jsem si jednou zblokoval jakoby do zubu a jednou jsem dostal do ucha, no, jakoby. To mě přijde jako skoro nemožný, že se to jako skoro nestává, že ta přímá, jakože stihneš tomu v té rychlosti uhnout. No, tak jakoby ti hráči jsou tak chytří, tak jakoby zkušení, že nikdo, když vidí, že tam před ním jde do té střely, tak ho schválně nenapere do hlavy. No. Tak jako ti hráči jsou tak chytří a tak jakoby, když to řeknu, ohledu plní, že jakoby nikdo je před, tak ho schválně naperu do hlavy, to asi ne. No, za tyhle ty aspekty všechny možný se už nějakou dobu uděluje v extralize, nebo se počítá Radegast Index, který ty jako neustále skoro vyhrával. Dává se za to ta zelená helma. Přišlo ti to jako dobrá věc, že nebo byla to pro hráče jako tvýho kalibru, který to vyhrávali, jako dobrá motivace, že jsi to chtěl vyhrávat a že to byla ta správná statistika pro vás?
Tak dobrá, no tak byli oceněni ti hráči, kteří dělají vlastně tu černou práci, takže si myslím, že to byla dobrá věc. Jako neoceňovali se jenom ti, co vyhrali kanadské bodování, ale oceňovalo se i tady toto, takže já si myslím, že pro ty hráče, co hrajou tady tím stylem, je to taky pěkná vizitka, když se umístí nahoře nebo když to třeba vyhrajou. No navíc tím, vždycky s tím oceněním přišli nějaký piva, ne, že se dostával? To už toho musel mít strašně moc, jako. Jo, tak tam by... Potom se to změnilo, předtím to bylo, ještě se to počítalo jinak, takže těch piv bylo víc, ale pak se to změnilo, ale nějaké piva tam byly, no. A co s tím dělal vším? To bylo vždycky i za ty měsíční výhry něco dávali? Jo, to dávali, myslím, plato, nebo tak to jsem nechával třeba v kabině, nebo takhle, a jinak potom tak jsem to hlavně porozdával, no, tak dědovi jsem něco dal a takhle, takže... Takže sám to nebylo tak, že celý plato ne, si slyšel. Ne, určitě ne. Ale tak pivo si dáš rád, ne? Já vím, že v nějakém rozhovoru se tě na to ptají, ty jsi říkal, že ten Radek ti moc nejde, ne? Nebo jo? No, tak řekl jsem, no, tak jako v té, na rovinu, jako určitě Radek asi dám, když je čepovaný, ten mi chutná všechno, ale prostě v té plechovce mi to nechutná, no, tak jako bohužel to tak je, no. A vždycky dávali plechy, jako vždycky to byly plata a plechu? Mm-hmm. A tak někdy to bylo, že to bylo 1000 piv a tak, ne, jako na konci té sezóny? Ne, to určitě ne, tak nejvíc bylo, myslím, 460, jakoby. Oj, tak to je dost. No, takže, jakoby, ale já jsem si potom mohl vybrat, protože já jsem potom si bral i ty birely, protože jsem to dával taťkovi, který nepije, takže jsem si to mohl potom namíchat, takže to bylo fajn. Jakoby. Ale já jsem to mohl mít i v těch, jsem se mohl vybrat, jestli mi to dají třeba v bečce nebo takhle, ale jakoby se s tou bečkou bych dělal, to bych sám nevypil. No a co ty jinak a pivko? Jakože dáš si rád, schutí? Jako dám si, ale já piju hlavně malé, jako nepiju velké, protože to potom cucám dlouho a je to teplé, takže já si dám malé, ale já vypiju, jestli vypiju dohromady třeba 3, maximálně 4 velké piva, jinak moc už potom, už to do mě nejde, no. Nejsem úplný pivař, jakoby, že bych to. A máš nějakou oblíbenou značku? Nebo? No tak já, když to, tak já... Oni sice pivaři řeknou, že to není pivo, ale já piju tu Koronu s tou limetkou, to mexické, a když tak si dám, jakoby, když je čepované, tak si dám, říkám, Plzeň anebo Radegas, takže jakoby oni ty čepované jsou, a nejsem pivař, já v tom zase úplně nepoznám ty rozdíly. No. Tak Plzeňka, to je klasika. No jinak mě se zaujalo, že jsem se díval na nějaké tvoje dotazníky, co jsi někde vyplňoval, myslím, to bylo v Liberci tady to, tak jsi tam uváděl, že tvůj vzor sportovní je LeBron James. Proč zrovna on, nebo proč zrovna basket? Protože většinou jako hráči mají vzor z toho svýho sportu. Tak já jsem od mala už sledoval basket, mě baví basket, když je letní příprava, že si zahrajem, takže jako já jsem sledoval, jak hrál Jordan a teďka LeBron James, a takže to jsou takové ikony, které prostě, to je neuvěřitel, co oni dělají, takže já se přiznám, že já když buď hraju hokej, ale hokej nesleduju. A nikdy ho nesledoval, ani ne, za mladé? Moc ne. Protože jsou hráči, kteří jako to žerou a hnedka... Jako dobře, to bylo ještě, jak mi bylo třeba 18, 17, takhle, jakoby to jo, ale potom od jisté doby už jsem, že bych si doma pustil hokej, nebo se díval, jakoby, nebo stával na NHL, to ne, jakoby, to bohužel, já takový, když už přijdu domů, tak o hokeji teďka obzvlášť v tom věku, jakoby nechci slyšet. No, no, jasný. No a basket máš rád i jako na koukání i ten evropský, nebo třeba ten, co se hraje na olympiádě, protože je to trošku jako jiný sport než to NBA. No a většinou, když to, tak jsem se díval na NBA, jakoby, jo. Tady jak je olympiáda, tak sleduju, jak hrají naši a jak jakoby amici, jak hrajou, a takže tam jsou hráči z NBA, že? Takže se podívám, ale většinou, když tak, jakoby spíš jakoby NBA. No, jinak vím, že když to je teda mimo hokej, že jsi na motorce, co máš za stroj a kam si vyrážíš a tak, jak často? Tak teď mám, nebo mám celou většinu dobu, většinou mám Harleje, a teďka, jak z toho času není moc, takže jakoby, tak jsme párkrát vyjeli, jsme do Čech jsme jeli a před jakou dobou jsme jeli, se nám podařilo do Chorvatska jet, že jsme jeli, takže jakoby vyrážím, ale moc toho nenajezdím, protože toho času moc není.
A tak seš spíš také na toho Chopra radši na pohodovou nějakou jízdu? Jo, a jenom Chopra. Jakoby líbí se mi silniční motocykly, ale neláká mě to úplně. Tak jako já sebe, kdybych jezdil na motorce, tak taky si představím v té Harley jako na pohodičku, rozvalenej tam. Pohodu, v klidu, jakoby, takže na, tak na klid. A co máš teďka za tip přímo? Já mám vlastně Softaila, ale mám, co mi kamarád vlastně z Frýdku, tak mi postavil jako takovou stavbu, přivezl z Ameriky a postavil takovou, to jsou takové vysoké řídítka a taková klasika. Takže máš něco, co nikdo jiný nemá? Ne, tak oni jsou ty motorky, ale jako líbilo se mi to, a takže vyšší řídítka, je to taková na pohodu. No prosím tě, ještě mě tam zaujalo, že ty jsi tam napsal do svých zálib, že máš zálibu v nožích a v amerických vojenských jednotkách. To nám musíš vysvětlit, co si no, pod tím mám představit. To bylo taky předtím, to než jsem začal jezdit na motorce, tak jsem prostě sbíral nože a mám vojenské ty, třeba vesty, jakoby, a takový styl vojenský, jakoby, takže, ale teď už nože, jako, teď jsem dostal, myslím, dva nože jsem dostal, jakoby, teďka na narozeniny, ale už nejsem úplně ten, že bych sbíral, to bývalo předtím, teď spíš si něco koupím na tu motorku, nebo takhle. A to spíš byly jakože nějaký ty bojový čepele a takovýhle věci? Jo, jo, jako nějaký větší, no. No a co jsme ještě tady neprobrali? Jo, samozřejmě, k tobě patří neodmyslitelně tady ta tvoje dlouhá bratka, bez který si tě spousta lidí už nedokáže představit. Já si ani nepamatuju nějakou sezónu od té doby, co sleduju pořádně hokej, kdyby jsi byl bez... Byl jsi někdy bez... Nebo jak dlouho už máš tu bratku takhle? Já jsem neměl tak velkou, tu mám od Liberce a tam vlastně, jak jsme vyhráli titul, tak mě oholili, ale potom jsem měl vždycky jenom bratku a teď už to nechávám takhle celé, teď už to mám dlouho, jakoby, ale takovou malou bratku, nebo tak to mám už od 20 let, takže jakoby, už je dlouho. A tak o takovýhle vous už se trošku jako musíš starat, ne? Nemůžeš to jen tak nechat jako... No ne, tak člověk to tak rozčesává to jak vlasy, no, tak to rozčeše, ale jinak já nejsem zas ten, co mi do toho dává nějaký olejček a nějak to, ať to svítí a takové to. Ale dělá se to, ne? Že jsou na dělají, to přípravky dělají, extra. Dělají, dělají. Mám taky, jsem dostal, ale nepoužívám to. Přitom hokej někdy ti to nepřekáželo v ničem? Nebo někdy, že by si řekl jako, že... Pamatuju si video, totiž se NHL, když měl Thornton bratku taky jako prase, že ho za to někdo zatahal při zápase. No, a trošku jako, jako... nevadí mi to, tak já jsem na to zvyklý a jako, no to někdy to třeba zkrátím na půlku a zase to doroste, takže tak nějak, jakoby. A že by tě někdo stáhnul za to, co se ti nestalo? To ne, zatím nikdo ne. Nikdo si nedovolil. To nevím, jestli nedovolil, ale tak možná vždycky, jak byli strkanice, tak to nikoho nenabadlo, no. No, když jsi zmínil ten Liberec po těch oslavách, kde ti tam tu bratku oholili teda. Je to pořád tvůj nejsilnější hokejový zážitek, protože to je vlastně jediný titul za tu kariéru? Já si myslím, že určitě, protože to je jako i ty medaile, co jsme skončili druzí a dvakrát třetí a vlastně vyhrál jsem titul s 20, ale to jsem byl mladý zobák, to mi ještě tak úplně nedocházelo. Já jsem rád, že se mi to splnilo s Libercem, že jsem ten titul mohl vyhrát i v tom věku už pozdějším, protože já si myslím, že by si to měl zažít každý hokejista, když hraje tak dlouho, takže by si to měl každý zažít, ten titul, ať je to v jakékoliv soutěži vyhrát. No, vzpomínáš na tu libereckou éru nejradši z té tvojí kariéry? Protože já, když se řekne vítěz, tak já si tě představím v tom libereckém dresu teda hlavně. Tak já jsem, kde jsem byl, tak já jsem byl všude tak jakoby spokojený, takže, ale v Liberci jsme byli nejdýl skoro 7 let a v Liberec, když to vezmu, je takový druhý domov, já tam mám strašně moc známých přátel a asi kdybych nešel zpátky do Vítkovic a ještě bych zůstal třeba, tak už bych asi v Liberci zůstal natrvalo. No, ty jsi vlastně zmínil teďka před chvíli tu 20, to už si možná lidi ani nevědějí, že ty jsi byl vlastně v tom týmu, který je naposledy český, který vyhrál 20. Jaký máš vzpomínky na takovýhle turnaj, kdy jsi dávno v těch 19 letech? Jako
na to, vždycky se mi to připomene, když začne o Vánocích ty dvacítky a je to něco jako zážitek na celý život, tak jakoby vyhrát jakoby reprezentaci, jakoby zlato na mistrovství světa, i když jsou to dvacítky, což já to beru, jak kdyby to byli chlapi, protože to říkám, to bylo, nejde to popsat. No, to ono, úspěch jako teďka, kdybychom vyhráli zlato na dvacítkách, tak to je stokrát větší úspěch, než kdyby to bylo v chlapech, takže já si myslím, že to je dobrý úspěch. No ale každopádně kluci, který tam byli s tebou, tak možná Pleky ještě hraje a jinak skoro všichni skončili už borci, co tam byli, Vencaner, Rost, Radim Vrbata, Martin Era. Kluci zase měli kariéru v NHL, takže ti to odehrali zápasu a zápasu, že? Takže jo, my jsme minulý rok jsme se měli sejít, měla být nějaká, jako, protože to bylo 20 let, takže jsme se chtěli sejít, dát nějaký, jakoby, že si zahrajem, že půjdeme na pivo, že zazpomínáme, že zase bude sranda, ale bohužel COVID, tak to všechno se to zrušilo, tak já doufám, že ještě se to podaří, že to Siva s Klesličem, to, kteří to měli na starost, kteří vlastně byli takový dominantní v tom manšaftě, takže věřím, že ti to zase nějak domluví a že se sejdeme. No. No a tak ty, co ty a ten tvůj konec? Jako? Samozřejmě musíš si připouštět, že se to už jako pomaličku blíží. Tak já si ale to připouštím, to, jako, to není, že bych si to nepřipouštěl. Ano, blíží se to, ale říkám, uvidíme. No. Tak jakoby tuto sezonu ještě mám a říkám, tak kolem Vánoc zase určitě budu tady sedět, ať jsou to trenéři, ať je to vedení, jak to vidí, jak to vidím já, uvidíme, pobavíme se, co dál. No tak doufejme, že těch zápasů, těch sezon bude ještě co nejvíc, co to bude? Jo, tak to zase, jakoby, říkám, pro mě, kdybych odehrál tuto sezonu a třeba příští ještě, tak pro mě už, jakoby to bylo, bych si mohl říct, že by to bylo krásné, no, tak bude mi 42, takže to už tak to je krásný zase věc. No, ale tak to, ten, jde to jiným směrem, zrychluje se to, chcou, manšafty chcou hlavně ofenzivní beky a takhle. No bohužel, tak jakoby člověka ve 40 nepředěláte, a takže já budu hrát, když mě to, budou mít do mě zájem, bude mě to bavit, budu věřit, že jsem platný pro ten manšaft, tak když už potom budu cítit, že ne, no tak se to zabalí asi, no. No cítíš, že jak je ten hokej extrémně jako rychlej, že třeba ten věk nebo ta dlouhověkost hokejová, trošku se to zase bude zkracovat zpátky, protože tak možná že jo, ale to nemůžu říct jako takhle, že třeba za 2 roky to půjde třeba dolů. Jako když budou mladí a budou perspektivní a budou na úrovni, že můžou hrát chlapi, můžou hrát extraligu, tak samozřejmě ti staří půjdou dřív do důchodu, že? No, mám tady ještě pár dotazů, co přišly. Tak spoustu litoměřických fanoušků, Štěpán, Pateta, třeba Daniel a tak, se ptají, jak se ti tady v Litoměřicích líbí. Já spíš to vezmu, co se ti tady líbí nejvíc. Nebo když to vezmu i v klubu, a když to vezmu i co se týče tady města a okolí, jestli si stihnu něco zažít tady za ten rok. No, tak jakoby já jsem šel vlastně, když to vezmu, do neznáma, ale mě tady překvapilo, když to vezmu po hokejové stránce, a tak mě překvapili lidi tady na zimáku, to zázemí, co tady všechno je, co tady mají, co tady dělají pro ty hráče. Takže říkám, těšil jsem se na fanoušky, že budou chodit, ale bohužel to nevyšlo, tak doufám, že letos. Takže já jsem byl maximálně nebo nesmírně překvapen, jak to tady vypadá, protože jsem tady nikdy nebyl a můžu říct jenom dobré věci tady ohledně hokeje a takhle. A co se týče města, tak město je parádní, je to takové klidnější, je to takové krásné náměstí. Těšil jsem se, že budou vánoční trhy, že bude vinobraní, jak vždycky tady je, no ale všechno se zrušilo, takže doufám, že si letos to, a říkám, že to Litoměřice jsou krásné a mě se líbí a já jsem spokojený. Lucie 4 se ptá, jestli byl v extralize nějaký hráč, o kterém si věděl, že hit od něj bude bolet, anebo jestli ty jsi vůbec měl jako z někoho strach, že
že jsi řekl, že proti tobě bude hrát tady ten Borec, tak na to si musím dát pozor. Tak strach ne, ale věděl jsem, že byli hráči, kteří, já taky jsem dostal určitě spoustu hitů, jakoby to neberu, jakoby mě třeba se strašně líbili s Holvegem z Plzně zápasy, protože jsem věděl, že po mně půjde, já jsem to oplatil taky a bylo to takové vyhrocené, ale jakoby v tom dobrém smyslu, že mě to vyhecovalo, takže to byly vždycky perfektní zápasy, ale spousta tvrdých hráčů, kteří rozdávali hity a o kterých jsem dostal, jakoby, ale nikdy jsem tak, že Ježíš tam je ten a jako, že bych se bál, to ne. No já si myslím, že fanoušci přímo na té tribuny nebo i u té televize jako dokážou ocenit i tohle. Ty, kteří trošku vědějí, tak prostě mají stejný zážitek z toho, když padne dobrý gól, když dáš dobrý hit, když tam dáš ten strom prostě a vyhodíš ho. Takže si myslím, že to dokážou fanoušci přesně i tohle ocenit. Takovejhle souboj prostě. Jo, tak já si myslím, že jo, a sice já nejsem úplně na těch zimákách oblíbený, to vím, to chápu, to jsem si vyslech taky, ale bohužel tak to je a já to tak beru, takže. Ale já si myslím, že každý má na to jiný názor, no, tak jako člověk si vyslechne samozřejmě určité nadávky, všechno, ale tak to je OK, no. Takže na nějakým sport. Na jakým zimáku tě znali jménem a rovnou tě přivítali, když jsi vyjel na led, jako jo? Tak to bylo, tak ono, podle toho, jak se vyvíjel zápas, tak jako určitě jsem, jako schytával jsem, ale tak jako já jsem to tak bral, že jednou muchem dovnitř a druhým ven, takže já jsem to nějak neřešil. Ještě to víc třeba ještě jako nenakoplo, že jsi to chtěl těm lidem jako ukázat? Já jsem se s tím moc nezaobíral. Humy se ptá, jestli věříš, že bude někdy, nebo budou někdy Litoměřice v extralize. Myslíš si, že vůbec to je, jakože v rámci toho projektu třeba, co tady je, že by to vůbec mohlo něco takového fungovat jako v rámci té nejvyšší soutěže, anebo to místo pro takovýhle projekt je právě tady v té první lize? To nevím, to zase samozřejmě je to všechno o penězích, že? Protože jakoby extraliga zase tam je to úplně o něčem jiném, jo, úplně jiné peníze by se museli dotáhnout, úplně jiný mančel by se musel sestavit a už je to, že už je to na bázi, že ti mladí, nevím, jestli v extralize by měli takový prostor, jak mají tady. Jo, takže já si myslím, že kluci, co jsou na kraji extraligy a první ligy, že pro ně hrát první ligu, vyhrát se, zkusit si ty chlapy, je to ideální. No a na závěr se tě ptá tady profil Herní Pecky. Jak se těšíš na novou sezonu? A hlavně spíš, jaký to bude s ohledem na tu předchozí, kdy, jak jsme říkali, se nepadalo a teďka spoustu týmů bude ohrožených, spoustu týmů bude pod tlakem, může jich spadnout až 5 dokonce, když beru i baráž a bude to neskutečná řeš. No, to určitě, tak na sezonu se těším, já se těším, až to všechno si sedne, až začneme hrát, ale budou to nervy, bude to opravdu honička a každý zápas bude rozhodovat, protože jakoby nepadá jeden, dva, ale padá opravdu 4 až 5, takže ono to, budou to nervy, no. No a tak určitě si nepřipouštíte, že vy zrovna byste měli i po té dobré sezóně loni no, jako vůpojovat. Připouštět si to nemůžem, že bychom třeba spadli, do toho určitě nepůjdem, ale jakoby ten strašák tam je a strašák bude pro všechny. No jo, tak doufujeme, že to tady pro vás dopadne dobře, že ta sezóna bude tak dobrá jako loni, protože myslím, že Litoměřice byly asi můj nejoblíbenější tým na sledování toho hokeje. Že strašný ofenzivní síly dopředu, spoustu krásných akcí a ty vaše zápasy se fakt jako skvěle sledovaly oproti některým jiným týmům, takže já se těším, že na to navážete a že to budou zase skvělý hokej, jak tady, tak venku. Každopádně dík, že jsi na nás udělal čas, že jsi tady se mnou seděl hodinku a něco a myslím, že to byl dobrý pokec, tak doufám, že tě to bavilo a ať se ti daří v té tvojí sezóně a ať přidáš co nejvíc zápasů ještě jako hráč. Tak jo, díky moc, tak zatím čau. Tak, jsme u konce dnešního dílu. Doufám, že se vám líbil, protože Vipli je velká osobnost celé ligy a i když teda není úplně bůhví jak výřečný, myslím, že to bylo hodně zajímavé povídání. Trošku se za to i můžu sám, protože jsem ho v půlce trošku namíchnul. Tu pasáž jsem pak radši vymazal. Ale pak už se mu tolik mluvit nechtělo, nebo mi to tak aspoň přišlo, ale tak aspoň vím, že ten rozhovor mám příště poskládat pořádně a neuvádět hosty do zbytečných rozpaků.
Honzovi přeju hlavně, ať mu drží zdraví, ať hraje co nejdýl a vám všem posluchačům děkuju za pozornost a za přízeň, poslouchejte nás dál. Pokud vás zaujaly nabídky přivýdělku, které jsem zmiňoval na začátku, tedy práci statistika a onlinisty v Prostějově, tak se ozvěte na příslušné kontakty, odkud vám zaručeně někdo i hned odpoví, protože už to začíná být kritické. Sledujte web hokej.cz, aby vám neunikly žádné novinky, nejen ze Šance ligy. Tu můžete sledovat prostřednictvím Hokejka TV, u které se s vámi budu těšit třeba ve středu ze Šumperka. No a hlavně nezapomeňte, že první liga je taky liga.